Přátelé, tady Míša Matějčková, opět vás zdravím a jsem tady s dalším dílem našeho seriálu Co pro sebe můžu udělat, tentokrát v pořadí šestým, ano. A název je Nebuď jídlo a neb zůstat v oku hurikánu. Název Nebuď jídlo úplně není z mojí hlavy, inspiroval mě k tomu článek, který těmito slovy začínal, na který jsem dneska narazila. A připomněl mi jednu důležitou věc, která mně přijde automatická a vůbec mě nenapadlo vlastně se jí nějak zabývat, ale je potřeba se jí zabývat. Tak vzpomínáte si, jak jsme se bavili v tom předminulém videu o té finální bitvě, o tom, že vlastně zeměkoule je nějakým způsobem obalená takovým šedým mrakem. Tenhle ten šedý mrak, já jsem si ji tady ještě namalovala v malým, kdybyste si nevzpomněli, tak takhle nějak jako to vypadá. Ten šedý mrak je takový neprostupný, aspoň takhle vypadá. A ten šedý mrak v podstatě je vytvářen, zase to prosím vás všechno zjednodušuju, nejsou to žádný odborný řeči, je to prostě, abychom pochopili, co se tady děje energeticky. Ten šedý mrak je složen z jakýchsi prvků a je úplně jedno, co to je. Jestli jsou to energetičtí upíři, nějaký programy, který prostě nám oblbujou mozek. Z jakého si tenhle ten mrak je jakýsi rajský plyn, který nás uspává nějakým způsobem. A je složený z prvků, který se živí naší negativní energií a nízkou vibrací. Co je negativní energie a nízká vibrace, nebo co ji způsobuje? Jsou to emoce, prožitky, pocity, jako je strach, stres, úzkost, nejistota, agrese. Tady, když se podíváte na ten obrázek, tak tady dole máme tu šedou zónu. Řekněme, že to je takový nějaký jakoby level energetický, nízkovibrační úroveň, ve který jsme, nebo je snahou, abychom byli udržováni. A v tomto šedivém mraku, v téhleté vrstvě, jsme udržováni právě tím, že je v nás probouzena jedna z těchto emocí. Strach, vztek, bolest, úzkost, bezmoc. To je to, co kolem sebe často vidíme. Jo, a tyhle ty potvory mrňavý, černý, se tím živějí a vlastně tím, že my je živíme těma svýma emocema, tak oni právě můžou pořád udržovat ten oblak, šedý oblak nevědomosti rajského uspávacího plynu kolem země, kolem nás, kolem každého z nás. Potom se stane občas, že někdo, stává se to již delší čas, ale teď je to ve větším měřítku, že někdo prostě přestane, nějak ho to jako přestane tohleto bavit, nebo nějakým způsobem to prohlídne, že to je vlastně nějaká hra, která nás má udržet v těchto nízkých vibracích. A ten člověk se dostane do nějakého vnitřního klidu, spokojenosti a jakoby vystoupí z toho šedivého mraku. A když je to jenom jeden, no tak se na něj samozřejmě hrstka těch nohsledů, či prvků, či prostě upírů energetických sletí a snaží se ho zatlačit zpátky do té bažiny, ze které se živí tyhle ty komáři, nebo co to je. Jo? Když je to jenom jeden, tak je nejjednodušší udělat z něj blázna, říct, že to je prostě šarlatán, ponížit ho, vyloučit ho ze společnosti, čímž, protože každý z nás je lidská bytost, čímž ho vlastně zraním, dotknu se ho a tím, že ho zraním a vzbudím v něm taky bolest, tak on sám vlastně se zase dostane zpátky do té vrstvy té negativní energie, protože sám ji v sobě vlastně probudí a tím pádem spadne zpátky do té bažiny. Tak a my jsme si v minulém videu říkali, jakým způsobem pracovat s tím, když někdo přímo na nás útočí, jak si to vlastně můžeme přebrat, abychom pochopili, abychom se vlastně nenechali strhnout do té bažiny toho nízkovibračního pásu, toho strachu, hněvu, vzteku, nespravedlnosti a abychom se udrželi vlastně v tom našem klidu, v té naší spokojenosti. Tak to jsme si říkali v minulém videu, jak lze na to nahlédnout, abychom vlastně dokázali se pořád udržet v tom klidu, i přesto, že teď na nás někdo útočí a nás to bolí. Ale to se dá aplikovat pouze v případě jeden na jednoho a v případě, kdy vás to zasáhne opravdu osobně. Ale protože tenhle ten stav, tadyhle to bahínko, ze kterého žijou tyhle potvůrky, už je teďka dost prořídlý a já vám ukážu proč.
Protože ono těchto lampionků, který chtějí být v tom klidu i přes to, co se okolo nich děje, a dokážou se udržet v tom vnitřním míru, je víc a víc, tak ono to způsobuje v tom obalu té země, z kterého žijou tyhle ty mrchy, šedivý, černý, tak ono to způsobuje díry v tom pásu, v té živné půdě těchto potvor. A to se jim samozřejmě nelíbí. To znamená, že jediná cesta, jak vlastně tenhle proces co nejvíc zastavit, i když to nejde, tak ale jak ten proces co nejvíc zpomalit toho, řekněme, probouzení nebo prosvěcování, protože každý z těchto světlonošů, který si udržuje tu pozitivní vibraci, je spokojený, přesto, že je tlačený do věcí, které nejsou příjemné, tak on si vždycky dokáže najít cestu. Tak vlastně on tou svojí vyšší vibrací dělá díry do toho obalu té nižší vibrace a tím pádem v podstatě ho rozpouští. No a teď úplně logicky. Co se asi stane, když někoho naučíme, že kdykoliv k nám přijde, tak my jsme mu k dispozici. Kdykoliv mu dáme najíst, kdykoliv se o něj postaráme, kdykoliv jsme tady pro něj, prostě o půlnoci, kdykoliv. A pak najednou prostě nějak dozraje ten náš... Naplní se ten náš kalíšek a řekneme si dobrý a dost. A ve chvíli, kdy přestaneme téhleté bytosti nebo tomu člověku, který od nás byl zvyklý na ten plný servis, kdykoliv si vzpomene, a my mu přestaneme ten plný servis dávat a nabízet, tak jak se asi bude chovat? Samozřejmě, že o to víc ho bude vyžadovat, že o to víc to na nás bude zkoušet všemi možnými technikami, všemi možnými způsoby a bude se snažit nás oblbnout přes emoce, přes všechno, přes co to půjde, aby z nás dostal to, co z nás dostat potřebuje, to žrádlo. Takže asi takhle to v tuhle chvíli vypadá. A proto se děje taková věc, že v podstatě jsme všichni součástí jakési obrovské bouře, která nemá za úkol nic jiného, než z nás právě dostat přesně ten materiál, to žrádlo, který potřebuje, protože potřebuje prostě přežít. A potřebuje zabránit tomu procesu, který v podstatě připravuje tyhle ty prvky nebo tyhle ty programy o jejich živnou půdu. Prostě nechtějí umřít, to je celý. Tak a teďka. Úplně logicky vraťme se trošku víc teda do praktičtějšího života, abyste si to uměli představit. Ta bouře. Ta bouře je v podstatě to, že ty potvory v tom éteru, v tom energetickém poli, kterým jsme obklopení, tak jsou hladovější a hladovější, protože mají čím dál tím míň lidí na to, aby se z nich mohli živit. Protože prostě procentuálně nějaký větší procento je těch, kteří už jim nechtějí dávat najíst. Takže o to víc samozřejmě se tyhle ty potvory budou snažit a snažej na tyhle ty. Já budu říkat světlonoše, ono to asi není úplně přesný, ale mě to tam teďka tak sedí. Na tyhle ty světlonoše o to víc tlačit a snažit se všema možnýma způsobama dostat zpátky do té živné půdy, ze které můžou sát, protože jim tam chybějí ty dušičky, ze kterých si můžou brát. A my jako Češi, proto myslím, budeme mít velký pochopení, v praxi to vypadá asi tak, že čím víc světla v sobě člověk má, čím víc je spokojený, čím víc vyzařuje té spokojenosti, no tak tím víc sere všechny ostatní, že jo? To my přece víme. My jsme takový národ, který to krásně umí dát najevo, jako, že když někomu se daří, tak to dělá pro prachy, nebo někomu se daří, tak prostě je to stejně mrchá, nebo je to hajzl. My v sobě tohleto máme docela silně, takže pro nás by to mohlo být pochopitelný. A samozřejmě, že čím spokojenější jste, čím víc se vám daří udržovat se v té své vyšší vibraci, v tom svém světle, v tom svém středu toho klidu, tak tím větší pozornost těchto komárů přitahujete, protože oni potřebují, abyste byli tam, odkud z vás můžou brát. Protože v téhle té výšce, té vibrace, oni si z vás nemůžou vzít vůbec nic, nemůžou na vás. A tím se dostávám zpátky k té bouři, že momentálně jsme obklopení přesně tou bouří, kterou vytváří prostě ty vyhladovělý potvory v tom vzduchu, v té energii kolem nás. A
V tomhle případě už vám nepomůže, nebo nám nepomůže to, co jsem říkala v tom minulém videu, to, že já si to teda přeložím, že on to dělá, protože mi vlastně chce pomoct, to bychom se zbláznili. Pokud stojím v prostřed bouře a jsem jí součástí, nemůžu z ní odejít, což jsme v situaci, kdy nemůžeme z té bouře odejít, tak jediná cesta je, a psala jsem o tom článek, dám vám odkaz na ten článek do popisku videa, jediná cesta je, když už jsem v té bouři, nemůžu s tím nic udělat, nemůžu z té bouře odejít, tak jediný způsob, jak tu bouři můžu přežít, je, že zůstanu v oku toho hurikánu, protože to je jediný místo, kde i když kolem mě víří všechno, co jsem kdy znala, lidi, který jsem znala, všechno, čeho jsem se kdy bála, tak jediný bezpečný místo je opravdu v tom oku té bouře. A v praxi to znamená zůstat v oku bouře, znamená zůstat ve svém vnitřním klidu, ať se děje, co se děje. K tomu samozřejmě potom jsou různé cesty. Když narážím na něco, co mě rozhazuje z toho klidu, tak já potom si potřebuju najít způsob, jak se s tou danou věcí smířit tak, aby ve mně zůstával vůči té situaci klid. A každý to máme jinak, takže na to není konkrétní návod, který bych vám mohla takhle vyplivnout. A souvisí s tím i jedna důležitá věc, s tím zůstávat v klidu a sám u sebe a napojen na svůj vlastní vnitřní hlas. Nevěřte vůbec ničemu a nikomu. Nevěřte žádným typům, nevěřte ani mně. Všechno to, co se kolem nás točí, tak jsou informace, některý jsou čistý, některý nejsou čistý. Vy teďka potřebujete, díky tomu, že se udržíte v tom oku toho hurikánu, v tom svém vnitřním klidu, tak tím, že se udržíte ve vnitřním klidu, tak se vám podaří sklidnit ten přebubřelej mozek, přestimulovaný, a máte možnost začít vnímat, co cítíte. A vaše cítění vás vede vždycky přesně. Takže to vám přesně řekne, co máte dělat, přesně vám řekne, která informace je pro vás vhodná, řekne vám přesně, jaký je další krok na vaší cestě, co máte udělat. Toho se držte a držme. Takže v dnešní době je nejpodstatnější, čím větší bordel je kolem mě, tím je pro mě důležitější hlídat si svoje hranice, hlídat si svůj osobní prostor i časový prostor. To znamená, pokud jsem zvyklá, že 24 hodin denně jsem k dispozici pro ostatní, tak je jasný, že nemám ani chvilku na to, abych zůstala sama se sebou. A my potřebujeme si začít hýčkat ten čas na to, abychom zůstávali sami se sebou, sami v sobě. Protože jedině tam je ten náš vnitřní kompas a jedině tam jsou ty odpovědi, které hledáme. Nejsou ani v žádném článku, ani v žádných odborných studiích, ani v televizi, ani v rádiu. Ani ty lidi, kteří s největším, jako s nejčistším záměrem dělají práci pro ostatní, tak ani ty vám nepřinesou odpovědi. Říkám to i proto, že jsem si toho všimla, i nejenom i v těch komentářích, ale vidím to i kolem sebe v běžném životě, že my pořád máme tendenci se jako upínat na někoho, kdo nám poradí, kdo nám přinese tu informaci, kdo nám pomůže, kdo nás vlastně zachrání z té bouře. Ale my si musíme uvědomit, že my stojíme uprostřed té bouře a všichni, kteří kolem nás proletí s jakkoliv zázračnou informací, jsou vlastně v tom víru té bouře. A my, jakmile se budeme chtít chytit někoho, kdo nám pomůže, tak se s ním ale necháme strhnout do víru té bouře. A to my právě nesmíme udělat. Takže opravdu zůstávejte v tom svém klidu, v tom svém vnitřním míru, v tom svém bodě toho vašeho vnitřního oka, toho hurikánu, kterým jste obklopení, protože každý to tak máme. A opravdu naslouchejme intuici, to je to jediné, co nás teď může vést. A úplně jednoduchý příklad, abyste si to uměli představit, je, prostě pokud něco poslouchám a štve mě to, vytáčí mě to, přijde mi to jako blbost, tak to znamená, že to není informace pro mě, že se mě to jenom snaží strhnout někam, kde já nechci bejt. Takže se tím vůbec nezabývám, vůbec to neřeším, vůbec mě to nezajímá, prostě to přepnu, najdu si něco jiného, co mě zajímá. To, abych se udržela v klidu vlastního oka hurikánu, je způsob, jak se udržet v tom oku, je opravdu se živit jenom tím, co cítím, že mě pohladí zevnitř, kdykoliv tu informaci slyším. Nebo ať už je to písnička, nebo prostě budete tančit, nebo si budete malovat, nebo budete vytvářet něco, co vám udělá takhle vevnitř hezky, jako když vás to pohladí uvnitř v těle. Tak to je ono. A to je to, co vás udrží v tom klidu toho vašeho vnitřního, té vaší bouře, kterou jste obklopeni, tak v tom oku té bouře.
To je asi to nejpodstatnější, co bych k tomu tématu nebuď jídlo vám chtěla dneska předat a sdělit a sdílet. Protože abych nebyl jídlo, tak nesmím být prostě závislý na ničem zvenku. Musím opravdu vědět, že tu výživu si dávám já sám, tím, že vyživuju sám sebe pouze tím, co vím, že mi dělá dobře. A pokud to třeba ještě nevím, protože to je taky možný, že to třeba nevím, tak to prostě zjišťujte, objevujte. To, po čem je vám špatně, co vám zkazí náladu, po čem vám běhá divný mráz po zádech, to není ono, to není pro vás. Tak hledejte dál prostě bez nějakého sentimentu, bez nějakého komentování, že on to dělá blbě. On to nedělá blbě, ten člověk. On to dělá jenom pro někoho jiného, pro jiný typ lidí, než jste vy. Takže, jo, a ještě jedna věc důležitá, pardon, to bych nerada zapomněla. Patří do toho i takový to, že si přečtete nějaký článek a říkáte si, ježiš, to je skvělý, to funguje, to si musí přečíst hlavně ty, co nejsou probuzený. Není to pravda. Hlavně ty, co nejsou probuzený, tenhle ten vzorec je přesně to, že se chytáte zase něčeho v tom víru té bouře a zase vás to strhne. Ten, kdo to má slyšet, ten si to najde. Nebo si ho to najde. Ten, kdo, pro koho ty informace jsou, kdo je tady proto, že chce dělat tu práci toho, řekněme třeba světlonoše, tak k tomu ty informace přicházejí a on s nima umí pracovat. A co si o tom myslí nebo dělá někdo okolo nás, vůbec to už se zase necháváme strhávat do toho proudu té bouře kolem. To nás nezajímá. Nemusí nás to zajímat, není to tady pro nás. Pokud mě rozčiluje, že někdo z mých blízkých mě nechápe, tak prostě stejně jako u každý jiný situace, se kterou se setkávám, tak mám vždycky dvě volby. Buď to jí přijmu taková, jaká je, s tím, že to ale ve mně nechává vnitřní klid, anebo od té situace odejdu. A tohle je vlastně to jediné, co my teďka máme možnost každodenně aplikovat a vlastně to jediné funkční. Takže pro dnešní den se s vámi loučím s tímto apelem, držím vám moc palce a opravdu nenechte se strhnout do bouře, která je kolem vás. Opravdu naslouchejte jenom tomu, co vám dělá dobře a v každé situaci máte možnost se rozhodnout. Ano, ladí to se mnou, anebo dělá mi to dobře, anebo jsem schopen si tam najít něco, abych cítil vnitřní klid, anebo od toho odcházím pryč. Vždycky tu volbu máme, tak ji používejme, protože je to naše svobodná volba. Mějte se moc hezky. Informací bylo dost, trošku se mi to tam křížilo, takže pokud by to bylo nesrozumitelné, předem se omlouvám, ráda když tak vysvětlím nebo dodám informace nebo udělám lépe příště. Zatím se mějte moc hezky a pa, pa, pa.